No a zdravím vás, Minecraftoví záleželáci, vítejte u čtvrtého dílu, myslím, že je to čtvrtý snad, nekecám, měl by být, našeho společného let's playe z Tekitu. Je tady se mnou opět Karby. Čau čau. A po sérii zmírání a útrap jsme konečně dopravili veškerý rubber tree domů. A myslím, že bychom si mohli začít pomaloučku pěstovat rubber tree farmu a musíme si taky pořádně udělat v okolí nějaký plot a pořádně si to osvětlit, ať trošku redukujeme to naše umírání. Takže my se asi do toho nějak pomalučku dáme, co? Ha? No, já jsem měl ještě v plánu tenhle díl udělat farmu. Jo. Takže se pro semínka stavím do vedlejší vesnice. Jdu s tebou. No a jakmile si tady jakoby zabezpečíme trošku ten domek, tak se vydáme na nějaký pořádný těžení, na nějaký totální mining a uvidíme, co nazbíráme a podle toho nám budou vycházet jakoby další díly. Musím dát na chviličku pauzu, ještě počkáte chvilku. Ok, jsme zpět, dobrý, pohodě. Ty jsi to pozastavil nebo ne? Jo. Dobrý. Takže se nestrapním, je to dobrý. Když já vím, že byste rád, abych se strapnil, ale... Nemůžeš. Tak. Chceš semínka? Jo, všechno mi hází, já se sbírám, co jde. Co budou pěstovat, co budou jíst vesničani? Co mají smůlu? Co budou jíst nebohý vesničani? Si ho zasadí, nevím. Nevím, jestli. No, ale oni to stejně nežerou. No. Jsi to nevzal všechno. Karby. Já už to dělám, zatím můžeš jít k baráku. Můžeš se tam kutit. Jehej. Nebo já ti nahodím ty rubber tree semínka a ty z nich můžeš udělat farmu. To jsem řekl brzo zase, když už jsem někde. Hap. Yeah. Ve dně máme kosti, takže rovnou můžeš je nechat vyrůst. A... Hello. A... Poholit. Tak se stane. Já se zatím mimo kýbl. K jako kýbl. B jako kýbl, to jde. K jako kýbl. C, cíble. Cíble. Cyble. Cyble. Kosti máme, jo, máme. Potřebuju všechny, jo? Nějaký námitky? Jo, v pohodě. Kde to jo, rozbalím? Já si tady vemu seed z. Pět. Tři. Jo, a my máme jenom 4 sapling, tak to. 3, 4. Jaký způsob farmy mám udělat? 2, 3, 4, 5. Totální automatickou, která nám to bude rovnou házet do huby. No, takže obyčejnou. Tak, mám to žrát už. Tak. Já bych potřeboval vypnout si boty. Hele, já ty stromy zase skácím. A budu doufat, že padnou nějaký další saplingy. Nemusíš je kácet, stačí si to listí oholit. Ale nějaký chytrý, ne? Jenom hol to listí, to se jinak nevyplatí. Whatever. Oni pak vypadají divně. Bez listí. To mi nelíbí. No o tom to je. Že vypadají divně. No. O tom to teda vůbec není. Nemáš nějaký chleba, když už jsme to... Jak ne, všichni. Chleba mám, na. Tady. Don't cash in. Karbušáku. Ano. Děkuju. You're welcome. Vašti. Je ono. Tak to... Tak málo tady toho máme. Aha. Kam já dám tu farmu? Někam ještě do toho biomu. Jo.
Jo, jinak proč jsme nedělali nejdřív let's play a pak něco nějakou, něco jakýho jako bonusového, jsme dělali nejdřív tutoriály pro to, abyste viděli, jako když tady něco budeme v tom let's play dělat, tak abyste jako věděli, o co jde už. No. Teď mi to napadlo, že jsem to vlastně někdy chtěl říct. A řekl to? Ne. Až tady teda jako. Hele, my tady máme přírodní skokanský můstek. Jo, já jsem ho viděl, no, tam na té hoře, že jo. Já jdu vyzkoušet. A, přežil jsem to, je to dobrý. Jo? Yeah? Já už čekal prostě, Karby hit the ground too hard. A ono nic. Škoda, viď. Škoda, ano. Jsi srdečnej. Bych tě zachránil. Určitě. Dlužím ti to, jak jsi mě osvobodil z té zdi od té postele. Ty nikdy. To jako dělá bole. Ne, vy asi nevíte, o čem mluvím, ale ta jedna. Jsi z Liberce. A? Ne, že by to mělo souvislost, ale... Má, ale má, no. Liberec. Ale prozradil jsem na tebe osobní údaj. Teď už... Hold město, který mu furt stojí. Ještě. Tak jo. To vašemu městu nestojí. Ještě. Ještě. Do. Možná jiná věž. Ach jo. Meleme kraviny, víš to? Meleme, ale to je dobře. Musíme to zregulovat. Čím... Počkej, já jsem ztratil nit. A je to tady zase. Jak začne dělat, tak už se nikdy nic nedozvíme. To není pravda. Chtěl jsem říct, že obsah kravin v jedné obsažení větě... Sakra, no jasně. Je roven... Už to začíná. Je roven zápoje v jedné minutě. Jo, teď jsem to zase vyžvej. Jo, vidíte to? Rozuměli jste slovo, ne? V pohodě. No ano, mi bylo rozumět, já jsem sám sobě rozuměl docela dobře. To ano, ale to jsi tak jediný. No te, ty jsi tady, Teď jsem chtěl říct, že mi rozumět, ale úplně jsem se do toho zamotal. Názorně si ukázal, jak moc je ti rozumět. Přesně. Děkujem. Ty máte na to. Ty nikdy. Přestaň, že se nepatří, ne. Product placement. Počkej. Raz, dva, tři, čtyři, pátej. Raz, dva, tři, čtyři, pátej. Prc. Jedna, dva, tři, čtyři, pět. Co stojenku, co sto snět. Pátej a pátej. Tak sem. Sem, dělám z toho takovou matici. Jemi. Modovský. Matrix. Prc. Jsem až nedávno zjistil, co znamená Matrix v překladu. Co? Matice. Tada. Voilà. Já si jdu udělat ten první industriálový, anebo ne, peču na to. Ach jo. Jdu si jdu udělat ten první nábor, ne? Ach jo. Asi se nám to nebo ne? Já jsem ale hrozný flagma, už to je hrozný. Asi se ale ne. Nevím. Teď už nám není možná ani rozumět, co? Never mind. Ale bože. Je to Minecraftový štílenství, už to hraje moc dlouho. Tak. I když dneska jsme sotva začali. No, sotva to hraje 15 hodin. No právě. Taková rozehřívačka teprve. O, tady je nějaký pokoj. Tady to ještě není pokoj. Ale tady je moje hořící socha. Nazdar. Tam není. Je. Prostě není. Je tam. No. Můžu s ní hejbat. Teď můžu si jakhle pošouknout. Není, prostě se podívej. Prostě... Ty do něj taky strkáš, nestrkej do něj. Nestrkám, já prostě strkáš, chodím ale, v prázdnu. Ke mně. Já chodím úplně v ničem. Působí ti to odpor? Ne, nic. No, ale strkáš mi sochu. Nestrkám. Hele, počkej, ty ho chceš vyndat ven, nebo co? Co ti udělal? Počkej, já ho musím pustit. Ne. Nevšímej si ho, socháčku, nevšímej si ho, on je na tebe zle. Vidíte to, a mě tady, a já tady jsem ten blázen, já. Kdo se tady povídá se sochou, která ani neexistuje. Hele, ale já to natáčím, že všichni vidí, že existuje. Neexistuje. Ale jo. Znáš jenom v hlavě. A v kompu.
Já jsem tu suchu vytlačil ven, to jsem nechtěl, pojď dovnitř, pojď, pojď. Když nalogneš launcher, tak uvidíš, že tam... To neudělám, já tu suchu chci. Chci. Pojď. To je nějaký pochodeň, ne. Máš nějaký pochodně? To bude můj pokojček? Ne. Já jsem si tam chtěl došoupat tu sochu, já si dám sem. Tohle bude farma. Tady máš bude... nějaký pochodně? Tady mám hořícího zombíka, chceš? Nestrkej do něj. Tam není. Je tam. Není. Nestrkej do něj. Co jsem ti řekl? Víš co? Hele, pojď sem. Pojď sem. Tak, a tam do té oblasti vůbec nechoď. To je můj zombíček. Hele, začíná se smívat. Hell yeah. Takže, ježíš, já mám ještě 4 saplingy, kam jdu. A máš nějaký pochodně? Už jsem se tě ptal asi 5krát. Fakt? Ne, nemám. Děkuji. Že jsi mi odpověděl. V takový době docela uspokojivá odpověď, co? No, moc. Moc jsem si přál, abys tohle odpověděl. Čeká, to dělám blbě, 4, raz, 2, 3, no jasně. Trac. Ty tenhle pokoj budu kopat ještě hodně dlouho. To zmáhneš. Ty tvoje farmy, to je vždycky největší. Z toho by vydrželo jíst celý New York. Vydrželo celý New York. Hele, já jsem to ještě, já to bylo spontánní. Trc. Tak. Ještě mám nějaký ten sticky resin, co tady naberem. K čemu je CF sprayer? To fakt nevím. Jsi to přeště, máš to tam v popisku. To se mi nechce. Flegmatismus dar. Hello. Uhlo. Myslím, fakt o nás budou myslet, že jsme totální retardi. A ne uhlo, co? Že si o nás budou fakt myslet, že jsme totální retardi. A v čem je ta změna? Fajn. Stop mě. Já vím. Jsem si chtěl udělat shears. I když to nám vlastně. Jako kšíry nebo jako nůžky? Nůžky. Kšíry. Jsem tě měl kšíry zprávy, by to bylo divný, že to má nějaký význam. Hele, víš, že z hlíny. No aha, to není hlína. Jo, je to. Nějaký manure a vypadá to jako cocoa beans. Co? The biological equivalent of fertilizer. A jak se to vyrábí? Hlína a 4 víty. Zajímavé. To není moc levný teda. Tak, 3-tap mám, 3-tap. Tady jsou 2 recepty na 3-tap. Oh. Blowgun! Nechci. Padam, pidam, pim, padim, bapapim, padapam, padapam, bapapam, bapapam. Ach jo, člověk jak dlouho kope, tak je hrozný. Between shots. Už jen, co jsem si chtěl vyrobit. Co? Povídej. Sděl nám to. Ne. Povídej, sděl nám to. Never. Umíráme touhou to vědět. Never. No a si to nech pro sebe. Bez tak to nikdo nechce vědět. Máme železo? Ne, vím. Dal si ho píct? Nedal. Železo. Dal jsem píct jídlo, tak si můžeš vzít. Jsem nabaštěný, ale bych potřeboval to. Co? Povídej. Železo. Řekni nám to, prosím. Železo? Jo. F-E. Ferum. Sedm? Ferum. 15? Jestli my nejsme retardovaní, tak nevím, ty. Asi nevím, no. Ale víš co? Jsi tam. Nevím, ale ty mi to řekneš. Buď si tam. Pojď se vylézt. No. Nezadělávej mě. Já jsem tě zadělal, co kecáš? To byl ten Enderman, já ho viděl. Co to bylo? Nic. Se ti vysypali šutry z kapsy nebo co? Přesně tak. Co si vyrobím? Tak to bylo, jinak ne. Ohohohohohoho. Ho, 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 ho,
Hej, mě už totálně hrabe z toho. Já si myslím. Já už tady prostě kopu takovou dobu. Já tam nemůžu ani podívat. To bude zase velká farma, pane bože. Nebude velká, ty tohle, já už tam, a už asi nemám korun. A nemáme ani železo, ale víš. Co s tím uděláme? Chtěl by to equivalent exchange. Ten tu je. Však jo, ale nějak ho tady jako už jako rozjet trošku. Na to potřebujeme diamanty. Špatný. Myslím, že vlastně jsme ještě nenatáčeli taky dvo equivalent exchange. No. Tak hurá do toho, ne? Vůbec neříkej. Strkej do mě. Se ti nelíbí, veď? No, jen kopej. Já! Nech mě. Co mi to děláš? Že zlobíš. Co mi to děláš? Zlobíš. Hrbušáku. Ano. Už to nikdy nedělej. Ty nikdy. No. Co to ještě tady? Co teď? Je? Takže ještě musím do hloubky. Už to nebaví. Vykopu jak... Splašený jak stádo bizonů se salmonelózou. Ježiši. Hele. Nemusíš mi říkat Ježiši, můžeš mi říkat karbe. Nebo karbušáku. Karbušáku. Můžu si kejchnout? Ano. Máš povolení. A nebo ne. A sakra. Jo, můžeš. Teď se mi nechce, ten to úplně šňupnul. Stoupé zatáh. Zpátky do paty. Chtěl jsem vykejchnout, no. Překycal jsi mě. Uděláš prosím ti někde nekonečný pramen. Nemáme kýbl, víš. Co vyrob? Z čeho jako? My nemáme železo. No dobrý, postřeh. To mi kazí docela plán farmy. No. Neuděláš nic. Sežen železo a udělám ti kýbl. To není fér, ne? Moc. Taky potřebuji železo a docela dost. To bude ten příští miningový díl, to bude akorát příště. Akorát ráno. Yeah. Vydáme se minovat, jo teda. Jo. Tady ho psám jenom tak. Tak to teda ukončíme, že už se bez tak trochu rozednívá. Jo no. No. Ještě já není neznač tohle, to je boost. A můžeme začít teda dělat mining. Dáma. No a měsíc už zapadá. Ty vole, šíp, já ho vidím. Oh! Ty jsi mi zabednil, ty vás jsem zase spat z postele. Tak jo, jdem se vyspat. A tím to ukončíme. Tady jsou monstra nearby, nemůžem. Nejsou, já je tady nemám. Musíš se dolognout. No tak ty máš dál postel. Tak se to přesun ke mně. Tak dobrá, už jsem zase vypadl z postele, já jsem hroznej. Dobrou noc. Mi bolí záda, ty já jsem se dneska... Totálně mám domlátit hlavu o stěnu, tak... A může. Proč držíš ten meč jako zbraní, jako nějakou pušku? Aha. Vrátí okay. Podlule. Tak, to teda můžeme ukončit a můžeme se jít vydat do dolu. Tak se mějte lidi a uvidíme se příště u nějakého miningového speciálu. Takže čau. Hodně štěstí a ahoj.